V uplynulém týdnu představilo ve zcela zaplněném sále Malé svatohorské divadélko Gymnázia pod Svatou horou premiéru hry Proti pokroku, proti demokracii. Jednalo se o 4 hříčky na motivy dramat Eastva Solera v režii Roberta Tylečka. V prvním příběhu nazvaném Televize se představil Štěpán Jobek s Terezou Rampovou v roli partnerů sledující televizi. Dobrý den, ano, to je servis. Ano. My máme problém s televizí. Kam většinou vynášíš odpadky do skříně v předsíni, do komory, do ložnice? Dobře, chápu. Ale co když do toho pytle nebude chtít vlézt? Kdo je silnější, ty nebo on? V roli bezdomovce se představil výborný Tomáš Bílek. A jaké zkušenosti s bezdomovci má Tereza? Naštěstí ne, teda teď to nemyslím nějak špatně, ale prozatím žádné nemám, až teda tady s panem učitelem Bílkem. A jaké zkušenosti s televizí má Štěpán? Tak trošku podobně jako ten, koho jsem hrál, protože myslím si, že v dnešní době je mnohem lepší dojít se podívat na nějaký dobrý kus do divadla, než sedět doma u televize. V druhém příběhu nazvaném Smluvní vztah se představili v roli rozcházejících se partnerů Karolína Petráňová a David Káš. Taková jsou pravidla. Jiná možnost není. Ale naše láska není jako láska ostatních. Máš pravdu. Jenže kdo by si byl pomyslel, že bychom spolu chtěli být déle než rok? Nikdo. Manželské smlouvy na více než rok se skoro nedělají. Nemohl jsem si pomoct. A kolik let trvá smlouva na dítě? Dokud neodejde z domu. Asi 35 let. 35 let? To je průměr. A uvědomuješ si, co tahle situace pro mě znamená? Promiň. My jsme kamarádi, nejlepší kamarádi. Stali jsme se velkými kamarády. Jo, co nás to jako zblížilo, ale ne nějak intimně nebo tak. Nové náboženství, to byl třetí příběh v podání excelentního Tomáše Bílka a Oldřišky Blehové. Potřebují něco věřit. Představ si, někdy když si tyhle věci říkám před zrcadlem, tak se i dojmu. Mohla bych být také vyslancem božím, nebo něco takového. Mohla bys být kněz, nebo kardinál, nebo... Papež! No! Už se známe spoustu let a bílá barva mi sluší. Budu o tom přemýšlet. Sice teprve začínáme, ale právě proto je potřeba co nejdříve obsadit ty nejdůležitější funkce. Co si o tom myslí? Tvoje žena? Zatím se před ní o možnosti lidských obětí nezmiňuji. Dá nám dost práce najít slušnou klízečku a kdybych ženě vnukl tuhle myšlenku, tak by nám klízečka nevydržela ani týden. A jak sama představitelka zvládala někdy až erotické scény? No, bylo to takové rozpačité, doma jsem se manželovi hned samozřejmě naprášila, aby byl připraven, že uvidí takové scény s jiným mužem. Uvařila jsem mu teplou večeři a čekala jsem, že to přijme hezky. Poslední se představil poněkud drsný příběh Coitus Interruptus v podání Oldřišky Blehové, Filipa Hrazdíry a Tomáše Bílka o zbavení se nechtěného syna. Chcete si promluvit o sexu nebo tak něco? Do jistý míry. V tom případě mi nemáte co vysvětlovat. O panství jsem přišel už dávno. Prosím vás! Především na prsa. To by stačilo! Má to tak rád do dneška! Velká ztráta času. Ale no tak mámo, tak to zase tak nepřeháním. Když to shrnu, jednoduše bys pro nás nebyl rentabilní. A proč mě nenecháte prostě odejít? Počkej, Kali. Počkej. To byl jenom vtip. No, jenom vtip. Vtip? No. Vtip. No. To byl jenom vtip. Vtip. Hele, to je atrapa. Atrapa.
A jak se hrála Filipově role nechtěného syna na odstřel? No nic příjemného to není, zvlášť když jako potom opravdu vystřelí na konci. Nekonečný aplaus po skončení premiéry napověděl, že hra byla velice úspěšná. A jak ji zhodnotil režisér a principál souboru? Myslím, že premiéra se povedla a já chci poděkovat všem hercům a taky všem divákům, že přišli a podpořili nás. A jsem rád, že to dopadlo dobře a doufám, že budou ještě další reprízy a že i přijdou další diváci. A hra je netradiční, je taková velmi kontroverzní a na Příbram zajímavá, je to něco úplně jiného, než se dělá v klasickém divadle tady, takže všechny zvu tímto do divadla. Tak já to z pozice herce Malého svatohorského divadélka Gymnázia pod Svatou horou vnímám velice pozitivně, protože ohlasy byly opravdu, opravdu dobré, takže jsem spokojený. Další představení této hry mohou zájemci shlédnout již 12. června od 19 hodin v Malém svatohorském divadélku. Ještě upozorním, hra není vhodná dětem mladší 15 let.